pravidla v našem případě hovoří jasně. Stále v roce 2014 jsme na úrovni produktů z roku 2000, jsme pod úrovní produktů z roku 2008, takže ta odpověď na vaši otázku je jednoduchá, lépe na tom stále ještě nejsme. Trh práce prochází od začátku letošního roku nepochybně oživením, ale pokud se podíváme na ta čísla celková počtu nezaměstnaných, tak ty jsou z rokem 2007 nebo 2008 téměř dvojnásobná, takže stále je co dohánět. Na druhou stranu si nelze nepoložit otázku, zda ta čísla z roku 2008 nejsou určitou anomálí, zda trh práce nebyl na tom až příliš dobře a z mého pohledu je. A pokud se zamyslím nad tím, kdyby jsme se mohli dostat na ty předkrizové úrovně, tak se obávám, že v nejbližších letech to rozhodně nebude. To znamená, že míra nezaměstnanosti bude stále výrazně vyšší než v roce 2008. Asi bychom měli dodat, že došlo ke změně metodologie a částečně ta disparita mezi tou současnou situací a tou minulou, kterou jsem zmínil, tak je daná právě tím. Pojďme obecněji, které oblasti ekonomiky na tom jsou alespoň podobně, ne-li líp, než tehdy v roce 2007-2008 a které naopak těžce zaostávají. Asi známe všichni to, že stavebnictví je na tom špatně, ale co dalšího? Tak já začnu možná netradičně trochu jedním měkkým indikátorem a to je spotřebitelská nálada. A ta měří, jak optimistické jsou domácnosti nebo spotřebitelé vzhledem k současné situaci a vzhledem k budoucnosti. A co je překvapivé, že navzdory stále vysoké míře nezaměstnanosti a vysokému počtu lidí bez práce je spotřebitelská nálada na tom nejlépe od roku 2008, což je určitá, řekněme, je určitě takový zajímavý vztah. Jinak, pokud se podívám na to, které oblasti ekonomiky dosáhly ty předkrizové úrovně, určitě bych zmínil zpracovatelský průmysl a především výroba automobilů. Na druhé straně, jak už jste zmínil, tak je to ono zmiňované stavebnictví, kde produkce výrazně v předchozích letech poklesla a bude trvat nepochybně dlouho, než se dostaneme na ty předkrizové úrovně. Jinak co od roku 2008 opravdu výrazně vzrostlo, tak to je hodnota státního dluhu a to téměř na 1,7 bilionu korun v letošním roce z roku 2008, tam to bylo tuším kolem 1 bilionu.